Smyslem šlechtění vinné révy je zvýšit její rezistenci, což znamená odolnost proti chorobám, mrazu, suchu, škůdcům, ale třeba i zkrácení vegetačního cyklu nebo zvýšení výnosů či získání nových aromatických a chuťových vlastností révy. Nezanedbatelným důvodem je i lepší přizpůsobení novým teplotním a klimatickým podmínkám, které stále významně ovlivňují vinařské regiony. Šlechtitelský proces je dlouhodobý, většinou trvá 15 až 25 let, než se prověří její vlastnosti a začne se pěstovat. Ono to trvá pomalu hodinu, než takový hrozen připravím na to. Kastrace. Před květem nebo začátkem odkvétání se odstraní z jednotlivých kvítků čepičky, které chrání bliznu a semeník, a tím se odstraní i prašníky. Tento hrozen je teď v takovém stádiu, kdy je vhodné začat s tím kastrováním, jo? Čili odstraňováním těch čepiček a odstraňováním těch prašníků. No, tím se připravuje ten hrozníček na to křížení. Někdy se stane, že některý ten kvítek se utrhne, ale to nemusí být na škodu, protože většinou se opílí tak 20 až 50% kvítků. Květ révy. Na špičce hroznů jsou odstraněné čepičky i s prašníkama. To se provede na celém hroznu a také se odstraní jednotlivé rozkvetlé kvítky. Toto je hrozen, který je na začátku květu. V tomto období se to nejlepší, to kastrování dělá. Toto už je udělaný potom, ten hrozen, a na ten se potom nanese píl. Sáčky. Po odstranění čepiček se hrozny vloží do sáčků, aby nedošlo k opylení nežádoucím pilem. Za 2 až 3 dny se na hrozinky nanese pil z odrůdy, se kterou chceme provést křížení. Čili tak vypadá ten hrozen připravený na to křížení. A ten pil se nanese na tento hrozníček takovým způsobem. A při dobrém počasí se to za 2 nebo za 3 dny opakuje. Pokud je chladnější počasí, tak se to dělá i 3krát. Jo? Hrozen. Po dozrání hroznu se pecičky z bobulí vyberou a vysejí se. Takže nakřížené hrozny v úplné zralosti sklidíme, připravíme na vyluštění semen. Bobulky rozloupneme a semena vybíráme. Po vyluštění se semena opláchnou, usuší a na podzim do připravené půdy se vysejí, anebo do skleníka na jaře v příštím roce. Z těch semínek vlastně vyrostou ty semenáčky, které jsou potom sledované už na tom místě, no a začíná ten prvotní výběr. Druhým rokem se vysadí semenáčky na větší vzdálenosti a připraví se drátěnka
tak aby mohly vyrůst co nejvíce a mohl se založit kmínek. Ve 3. až v 7. roce se objeví první hrozny, jo, a sleduje se to už na základě té úrody. Hrozny na těch semenáčcích se objeví na některých v 3., na některých až v 5., 7. roce. No a každý ten semenáček je jiný, jo, čili nenajdou se dva stejné. Ze stejného křížení, ale každý je jiný. Musí ten nový semenáček předčit ty stávající pěstované odrůdy. Tady je to všecko křížené za účelem získání rezistence, čili odolnosti vůči houbovým chorobám. Jo, a samozřejmě i tyto semenáčky podléhají tím kritériům hlavně kvality hotového produktu. Pokud jsou to stolní hrozny, tak pěkné stolní hrozny, případně bezsemenné hrozny. Pokud jsou to moštové odrůdy, tak se hodnotí taky kvalita toho vína, jak to vypadá a jaké má parametry, a podle toho teprve se může dát do zkoušek nebo rozmnožit na více keřů. Tam je takový už jeden perspektivní trochu, z kterého se dá už udělat i vzoreček vína a víno posoudit, jakou má kvalitu. Zde je záběr jednoho perspektivního semenáče stolních odrůd, který je rozmnožený už na dalších 8 keřů, a dále se bude pozorovat, sledovat jeho vlastnosti, kvalita, vzhled, chuť, a na základě příznivých výsledků se přihlásí do odrůdových zkoušek. Ty odrůdové zkoušky se dělají v Oblekovicích, kde je odrůdová zkušebna. No a každá odrůda, která má být povolená, tak, nebo když se má začat pěstovat, v první řadě musí projít těma odrůdovýma zkouškama, a teprve na základě dobrých výsledků v té zkušebně je povolená a zapsaná do odrůdové knihy. Ta doba je celkem hodně dlouhá, to vyšlechtění není tak dlouhé, to stačí 3-4 roky, ale než se ta odrůda ověří, jaké vlastnosti má, a zvlášť u odrůd moštových, jaká kvalita vína je, tak to trvá minimálně 15, 20 až 25 roků. Pokud je to stolní odrůda, no tak tam se hledí hlavně, aby byl dobrý vzhled těch hroznů, kvalita, samozřejmě taky plodnost a velikost hroznů a bobule. Takže to jsou takové hlavní znaky, které se sledují, a u těch moštových je to samozřejmě kvalita vína. No, to je konečný produkt toho šlechtění, nebo konečný výsledek celého toho procesu šlechtění.